Sú tu ďalšie cyklopotulky a pred nami je Pardubický kraj. Tak čo by si mi ako Slovenke poradil navštíviť v tomto kraji? No já jako sporťák a pražák, tak mě se především vybaví Pardubice, Velká Pardubická, Zlatá přilba, samozřejmě třeba i Czech Open šachový, nebo Semtex, ale vy se dneska nesem podívat do Pardubic, ale taky okolo a to zkusíme spolu. Pardubický kraj so 4 okresnými mestami leží prevažně na východě Čech, ale zasahuje i na historické územie Moravy. V pláne máme okres Chrudim a v ňom srdce železných hôr, mesto Seč. Len čo sa prebudím v jednej z jeho častí na ústupkách, kolega má pre mňa prekvapenie. Streľbu skúšam vôbec prvýkrát v živote, za to stanovito ide ako po masle. Zo strachu, že by ma trafil, ho asi začnem viac poslúchať. Keď ma teda hneď v zápätí ťahá na mini výlet na segvejoch, nenamietam. Ale pravdu povediac, radšej by som si dala niečo dobré pod zub. No stano velí, takže ďalšia aktivita je tenis. Hneď po ňom ma zase ťahá na ďalšie miesto. To mi už ale až tak nevadí, veď kde sa dá lepšie leňušiť ako vo wellness centre. Si si istý, že dnes ideme na bicykle? Ako počasie máme skvelé, ale aj tu je super. Ja myslím, že bychom mohli udělat změnu, ne? Ostávame tu. Uděláme korespondenční cyklotolky, co říkáte. My vám o tom budeme psát. Tak jo, vrhněme se tedy, seč nám síly stačí, do psaní úvodní kapitoly, hluboké kapitoly. Zapomeňte však na hloubku myšlenek. Půjde totiž o vodní dílo na řece Chrudimce a současně nejrozsáhlejší rekreační oblast v kraji. Jsme u Sečské přehrady, vítám vás v Pardubickém kraji v srdci Železných hor. Spoustu cyklotras tady v okolí je možný projet, objet si Sečskou přehradu dokola, takže určitě pro cyklisty úplný ráj. 42 metrů vysoká hráz s navazujícím tunelem pod zříceněnou hradu Wildstein je vlastně obří kamenný přívěsek. Na náhrdelníku v podobě 15-kilometrové stezky obepínající celou přehradu. Pravda, nejde o žádný turistický trhák v duchu Lipna či Slunečních jezer. Přesto, anebo právě proto, má výšlap kolem břehů Sečské přehrady svůj nevšední půvab. Sotva stihol vyschnúť posledný list prvej kapitoly, už sa bezhlavo púšťam do písania druhej. V hlave mi znie melódia Petra Lipu Štyri kone vrané. Naše putovanie sa totiž začína v meste Slatiňany, známe chovom koní. Text piesne by sa hodil trochu upraviť. Kone tu nie sú 4, ale je ich tu až 250. Koníky tu cítime už zďaleka. A ty vaše prímají typické nosy, veci ako ja. Ano, máte pravdu, ten typický znak pro starokladrubské koně je opravdu ta klobonosá hlava. Podle toho je vždycky spolehlivě poznáte. Tady u nás ve Slatiňanech už jsou přes 70 let, jinak původně i s tou bílou barevnou variantou bydleli v Kladrubech nad Labem. Starokladrubské kone sú najstarším českým plemenom a zároveň svetovým unikátom. Po tom, čo plemeno vyhlásili za národnú kultúrnu pamiatku, sú české tátoše jediné živé tvory na svete, ktoré sú pod krídlami pamiatkárskej ochrany. Mají klidnou povahu, proto jsou vlastně ve službách městských policií, ať už v Pardubicích, v Ostravě nebo v Praze. Na tohle to jsou cvičení. Nejenom do těch kočárů, ale i pod sedlo ve využití městských policií. Znovu namáčíme husí brk v kalamáři, abychom se pustili do třetí kapitoly. A mohla by to být klidně partitura. Vždyť se týká rodiště Bedřicha Smetany, Litomyšle. Tisícileté dějiny města, které zmiňuje již Kosmova kronika, jsou patrné doslova na každém kroku či šlápnutí do pedálů. Ať už na Smetanově náměstí, nebo na velkolepém zámeckém návrší. Smetana je vlastně litomyšlský největší rodák a právě v tuto chvíli probíhá už jubilejní 60. ročník Smetanovy Litomyšle, takže muzika tady zní úplně naplno. Mám správnou informaci, že právě tato budova je v UNESCO. Vlastně celé zámecké návrší bylo zapsáno jako dědictví, takže opravdu jsme v UNESCO a je to fajnová značka. Pohled na zámek s 8000 z grafity musel uchvátit i Bedřicha Smetanu a povzbudit jej k důvěrnému setkání s můzami. Titán české hudby se přece narodil a vyrůstal hned vedle, v bytě sládka zámeckého pivovaru.
Bedřich Smetana se narodil 2. března 1824, coby 11. dítě, první mužský potomek z 18 dětí, který měl tatínek se 3 ženami. Bedřich Smetana měl překrásné mládí, celý život z toho čerpal a na té hudbě je to znát. Grandiozní spojení Smetany s Litomyšlí tak trochu zastiňuje stopy dalších osobností české kultury. Například sochař Olbram Zoubek, ten se v Litomyšli sice nenarodil, ale strávil tady podstatnou část života a městu věnoval některá svá díla, včetně souboru soch v klášterních zahradách, mimochodem velmi vhodné místo k oddechu, třeba po absolvování okružních jízd cyklobusy po Českomoravském pomezí, podporovaných Pardubickým krajem. Začína sa 4. kapitola. Krajom prechádzame krížom krážom, ale popravde nevieme kam z konopí. Celková dĺžka ciest pre cyklistov v Pardubickom kraji totiž meria takmer 3500 kilometrov. Nuž stačí si len vybrať, a kto iný nám môže lepšie poradiť ako symbolicky povedané kráľ tohto kraja. Já patřím taky mezi fanoušky cyklistiky, ostatně od gymnaziálních let jsem pravidelně jezdil do okolí svého rodného města a v současné době, pokud to aspoň trošku jde, tak navštěvuju ty části kraje, které jsou dost zajímavé i turisticky, takže Dolní Morava, případně oblast Moravské Třebové, Poličska. To jsou nádherné oblasti, kde jsou krásné taky trasy pro cyklisty a musím konstatovat, že jak obce v uplynulém období taky kraj investoval nemalé prostředky i prostřednictvím evropských fondů právě do cyklotras. Odporúčanie od toho, kto v kraji drží žezlo, alebo skôr kasu, berieme všetkými 10 prstami. Kráľovna cyklistických ciest vedie po cyklotrase číslo 18. Schocňa by nás po 35 kilometroch priviedla až do Letohradu. My sme sa rozhodli jej dokonalý povrch opustiť pri prvej zastávke na trase Brandýse nad Orlicí. Toto mesto je úzko späté s učiteľom národov. Na panství Žerotínu svobodně mohli pobývat čeští bratři, mimo jiné Jan Amos Komenský. A ten v Brandýse nad Orlicí napsal Labirint světa a Ráj srdce. V roce 2002 vznikl spolek Brandýs ve světě, který chtěl připomenout to dílo Komenského Labirint světa a Ráj srdce. Tak vzniknul labirint, tady je vidět, jaký má tvar ve tvaru země koule nebo světa. Takže dojdete do toho středu labirintu, kde je ráj, který je stvárněn nějakým středovým objektem. V Pardubickom kraji jsme se doteraz nestratili. Bude to tak aj na cestě do raja? Stano! No já jsem ztratila. No do kelu! Se pozná, ne? Jsem soulevil kantor, tak se nejde. Komenský je Komenský. A podívej se na tu pozornost. Poslední kapitola našeho cyklotolkového románku patří Dolní Moravě. Malá obec na úpatí Králického Sněžníku, v jedné z nejméně dotčených oblastí Evropy, slouží návštěvníkům jako pěkně vymazlený katapult k velkým zážitkům. Po stezkách i sjezdovkách se mohou prohánět na kolech i elektrokolech, horských koloběžkách i šlapacích kárách. Děti pak nejlépe zabaví a unaví v unikátním vodním parku s největším interaktivním modelem mamuta na světě. Jeho 24-metrový chobot funguje jako tobogán. Vůbec největší atrakci v katastru Dolní Moravy si necháváme nakonec. Stezku v oblacích. Ke 400-tunové, elegantně načechrané změti oceli a dřeva z rakouských modřínů nás svižně vynáší pohodlná lanovka. Vystupujeme 1100 metrů nad mořem u chaty Slaměnka a okamžitě vyrážíme do oblak. Doslova dechberoucím vyvrcholením všeho našeho dnešního snažení i cyklotoulání je dosažení nejvyššího bodu stezky v oblacích. Zdánlivě prostá síť napnutá 50 metrů nad zemí prý unese 4500 kg. Jenže není vždy snadné tomu uvěřit. Takže z cyklopotuliek tento kraj můžeme len odporučit. No, Evu taky. Ahoj. Ahoj.